Krásný dobrý den. Vítám vás v obci Březová Oleškov, 10 minut od Prahy. Já zde pro vás chystám na prodej rodinný dům s možností přestavit na vícegenerační bydlení. V současnosti je rodinný dům o dispozici 4KK. V přízemí domu však lze vybudovat další bytovou jednotku 1 plus 1 nebo 1KK. Prostorná půda domu nabízí další řešení výstavby bytové jednotky, a to až 4KK. Pokud vás má nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat. Mé jméno je Tomáš Kaplan a těším se na viděnou.